Tenhle balej kluk není ježek, ale je to bodlín. A na ostrovech v Indickém oceánu je vlastně taky návštěvníkem, i když je tam o trošičku díl než my. Tenhle druh sem zavlekli kolonizátoři zhruba před 400 lety, když přiváželi na ostrov jeleny a srny, aby je vypustili do lesů a zajistili si tak obživu, protože vylovili veškerý želvy, vylovili veškerý ptáky a tak podobně. Potřebovali nějakou obživu. A tenhle kluk se tam k ním dostal náhodou. Jmenuje se Bodlín, je skoro slepej, ale má strašně citlivý čumáček a můžete ho potkat v hlubokých lesích a většinou zašera, jak dloubá čumáčkem v zemi a hledá červíky a různý hlízky. Je nádherný, ale ostýchavej. My jsme měli to štěstí, že jsme byli na ostrově Mahé v pozdních večerních hodinách a vraceli jsme se z treku. A tenhle kluk se svojí rodinou, asi s dalšíma 10 mláďatama a mamkou, začali šustit v listoví. A tak po půl hodině čekání ztratili ostych, až se teda říká, že jsou ostýchaví, tak ho úplně ztratili a lezli nám k nohám a byli strašně, strašně, strašně moc zvědaví. Nakonec byli zvědavější než máma. A díky nim se nám povedla tato nádherná fotka bodlína, který už brzo schodí své bodliny a bude z něj dospělej ježek úplně bez bodliny.